Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u našeho rozhovoru tady s panem prezidentem. Jak jste ve vaší internetové anketě zvolili, máme tu připravené 4 otázky pro pana prezidenta, které mu teďka položíme. Pane prezidente, můžeme začít? Jistě. Tak, pane prezidente, jsme v polovině prázdnin a vy jste na prezidentské dovolené. Jak si ji užíváte? Tak podívejte se. Musím se přiznat, že počasí by mohlo být mírně lepší. Jinak ale jezdím na kole a také trávím svou dovolenou tím, že si trošku plavu v mém oblíbeném člunu. A také, jak si můžete všimnout zde, prosím, jsem přesídl ze své tradiční becherovky na rumíček. Dáte si, prosím? Ne, pane prezidente, já řídím. Já si dám, když dovolíte. Jinak se má dovolená vyvíjí dobře, jím zdravě, kromě včera toho bůčku, co jsem měl. No, velice dobrý rumíček, nedáte si? Ne, děkuju, pane. A kromě těch pár cigaretek, co občas vykouřím. Tak, pane prezidente, naše diváky by zajímalo, co říkáte na výkon reprezentačních týmů na mistrovství světové fotbale. Tak podívejte se, já vám to řeknu asi takto. Já se odmítám dívat na sport, kde se parta idiotů prohání za nějakým kulatým nesmyslem a skáčou tam jak blbci. Následně u toho padnou maximálně 2 branky. A to neříkám, že se většina z těch reprezentantů válí na zemi, sotva se jich druhý muž dotkne. Na takové blbce se nehodlám dívat. Přiznám se, že by mě zajímalo, jak dopadla česká reprezentace na zmíněném mistrovství a je mi líto, že jsem kvůli pracovnímu vytížení jejich zápasy nestihl. Pane prezidente, asi ušlo naší pozornosti, že česká reprezentace neprošla přes kvalifikaci. Tak to se přiznám, že to vůbec nevím. Jen nechápu, jak to, že tak kvalitní česká reprezentace neprojde přes tak slabou kvalifikaci. Sice nevím, koho jsme tam měli, ale nechápu, jak to, že Koller nedal gól. Pane prezidente, to bude možná tím, že pan Koller již aktivně fotbal nehraje. Pane bože, to je ale idiot. Podívejte se na mě. Mně je 70 a stále se aktivně zajímám o politiku a dokonce jsem prezidentem České republiky. Nechápu tedy, proč ukončuje kariéru tak mladý. Můžete se na to zeptat, pane prezidente, někdy? Nejspíš si ho budu muset pozvat na hrad a hnát ho k odpovědnosti. Pak se nedivím, že neprocházíme kvalifikací. Pane prezidente, a teďka trošku jiného soudku. Já si zapálím, nevadí vám Ne, to. určitě můžete. Svou oblíbenou cigaretku. Podle mě by měli kouřit už děti v předškolním věku. Je to zdravé. Kuřte a kuřte. Pane prezidente, teďka trošku z politiky. Hajzl, komár. Naše diváky by zajímalo, co říkáte na vývoj v poslanecké sněmovně. Jedná se o incident, kdy poslanci prostě jaksi se nedostavili k hlasování z důvodu dovolení. Podívejte se, co vaši diváky by zajímalo, je mi srdečně u prdele. Ale přiznám se, že tu situaci jsem také zaznamenal. Podívejte se, já vám to řeknu asi takto. Když jsem byl v politice já, tak se nestalo nikdy, že bychom se nesešli na důležité hlasování. A teď se to klidně stane. To je vidět, jaký soubor idiotů si tento národ zvolil. Vidíte, že když byla prezidentská volba,
šli volit jen inteligenti. Když byla volba do poslanecké sněmovny, volil každý idiot. Pane prezidente, že vy nabádáte k tomu, aby lidi nevolili? Podívejte se, já vám to řeknu ještě takhle jinak, když to vy tupé hovado nechápete. Pane prezidente, prosím. Podívejte se. Lidé by měli chodit volit, ale neměli by volit takové tupé strany, vedené tupými, neschopnými hovady, jako je ČSSD, ODS a podobní idioti. Chápu, pane prezidente. Kdyby vyhráli Zemanovci, tak se toto nemuselo, opakuji, nemuselo nikdy stát. Pane prezidente, a není to prostě vaše zainteresovanost k této straně? Že je Podívejte takhle se. prosazujete? Pane kolego, když se tak na vás dívám, tak pochybuji, že vůbec víte, co to slovo zainteresovanost existuje. Tedy chci říct, co to znamená. No, ale protože předpokládám, že nejste úplný idiot, ale jen částečný, Budu to brát tak jako pochvalu. zhruba asi to víte. Podívejte se, tahle strana je složená z plně, opakuji, plně inteligentních lidí. Ostatně je vidět, že jsem jí byl součástí. A tudíž nechápu, proč se ve volbách neumístila. Vidíte, že vyhrála jiná strana a takový bordel za mé vlády nikdy, opakuji, nikdy nebyl. Pouze za vlády ostatních stran. Pane prezidente, to už můžeme nechat na svědomí lidí, aby si jako uvědomili, koho volili. A přejdeme teda k poslední otázce, a to je aktuální situace na Ukrajině. Co si o ní jako myslíte jako hlava našeho státu? Podívejte se, když spolu tady tak sedíme v tom soukromém rozhovoru, oficiálně to popřu a nikdy jsem to neřekl. Neoficiálně vám mohu říci, že kdyby bylo na mě, já bych tam hodil atomovku. Podívejte se, a ne jednu. Když Amerika shodila atomovku do Japonska, válka skončila. Teď bych to též udělal s Ukrajinou, stejně tam jsou samý hajzli, co lezou k nám a tady na černo pracují, nebo nepracují vůbec. Podívejte se. Tam ta situace se stejně nikdy nevyřeší. To máte jako z Izraela. Tam bych hodil atomovku taky. A pak ještě do Somálska, do Ruska a asi na dalších 25 míst. V podstatě by to vyřešilo celosvětové krize všude. A pokud se mě zeptáte, jestli by mi nevadilo, že zemřou přitom nevinní civilisté, tak vás rovnou předejdu a řeknu vám, že nevadilo. Nemají žít na tak pitomém místě, jako je Ukrajina. Podívejte, kde jsem se narodil já. Na Vysočině. Všude krásná příroda, Česká republika je klidný stát a dokonce si ti idioti, voliči, mě zvolili za prezidenta. Bohužel, na Ukrajině jsou to blbci. Pane prezidente, a vy necítíte nějaké morální zábrany, že byste rozpoutal třetí světovou? Podívejte se, pane redaktore, já rozhodně cítím velké morální zásady. Ale pro mě je prvořadé, aby situace na Ukrajině se vyřešila, a ta se vyřeší pouze atomovou bombou, respektive několika atomovými bombami. A to, že už by ta radiace přišla k nám, a že by se mohlo něco stát, na to nereflektuji, protože když tam vybuchl Černobyl, tak už to je stejně jedno. Radiace už tam mají tak jako tak dost, takže se na to můžeme vysrat. Moc vám děkuji, pane prezidente, za rozhovor. Přeji vám hezký zbytek prázdnin, užijte si prezidentskou dovolenou a s vámi se diváci uvidíme ve studiu. Naschledanou. Tak podívejte se, já vám teda rozhodně neděkuji, protože otravovat prezidenta dovolené je největší idiocismus, co může někdo udělat. Bohužel i mezi námi takoví idioti existují. Děkuji vám za rozhovor, vážení diváci. Věřte, pane prezidente, ten podsluch.